Vítám vás z prvního videa z Clash of Clans. Doufám, že vám nevadí, že už to mám rozehratý, ale znova jsem to nechci rozehrávat. Tady vidíte takhle moji vesnici, jo. Ten, kdo to zná, tak ví. Nechci vysvětlovat úplně od začátku, se podívejte na nějaký jiný video od někoho. Jsem tady v klanu Powergamers.sk, jenom pro Čechy, no, tam nechceme žádný, máme tam jenom 3 angličtiny nebo 2, už jich víc nechceme. A dneska bych vám chtěl ukázat, jak si to docela vydělat, pokud jste třeba. Takže já mám třeba armádu, tady to vidíte, 100 arčerek a 100 barbarianů, mám Kinga už na 3. levelu. Když mám jenom jako zálohu. Tak najdeme nějakou vesnici, která má dost kapek. A aby měla převážně v těch kolektorech. Protože těm kasám se dostává hůř, ten má málo. Ten taky. Ono to občas chvíli trvá, ale opravdu se to vyplatí. Taky ne. Taky ne. A ještě v tomhle videu budu bojovat pivar. Podívejte, tady mají plný kasy, ale tam se blbě dostává, takže to je s touhle armádou ještě toho na prd. To je fakt nejlepší vykrádat ty elixir kolektory a ty miny, nebo jak to jmenuje. No, pak když tam mají třeba okolo těch 300 se jim dá najít 1000. Tak jdeme hledat dál. No. Ten má taky ještě málo. Pardon. Ten má taky málo. Hledejme dál. Má málo taky. Mám na to nějakou smůlu, tyjo. Když jsem bojoval předtím, tak jsem to našel skoro hned. Teď hraju už nějak dlouho, to je na... No. Ještě tomu chvíli budu věnovat. Tak já to asi stříhnu, až najdu nějakou vesnici, tak jsem našel vesnici, proti který já budu bojovat. Tak dáme barbary. Arčerky, podporu. Já mám hlavně jako podporu, no. Protože ty barbary mají víc HPček. Jdeme do nich. Jo, vidíte, jako docela. Tohle se docela vyplatí. Rodil mi to jeden člověk ještě z toho klanu, takže. Tak se ještě pokusíme udělat 50 těch hvězd. Prodat se, aby jsme měli hvězdu. No, mají ze 180 mají 4000 nebo kolik měli. Takže se takhle fakt dá docela se dá vydělat, no. Odejdeme, že už nechceme. No vidíte, 181 204. Máme 120 dalších. A ne, Vojta chce něco, nějakýho panáčka rychle, tak mu dáme 5 barbarů. To je taky jeden člen našeho klanu. To mám hned vyrobený, a tady něco zase píše. Píšeču. Já mu napíšu, ať pozdraví do videa.
zdravte do videa. Teď se zapínám na mezeru. Občas je tady sranda číst, to píšu, ta čeština, to je občas docela sranda, no. Tam tady jeden člověk docela trošku rozebral klan. Tam pohádali, tady máme VAR. Takže jsme začíná, to bych mohl dát ještě do tohle videa. Jestli jdeme dělat armádu do VAR, jestli už vlastně 3 místa, dáme, vyrobíme do VAR armádu. No, tady mám ještě něco naskladněno, když se mi vylepšuje Rage Potion, jo. Už to chvíli nechám vylepšovat na další Town Hall. Stačí vylepšit tady Kinga. A zdí tady pár už jenom. Ne, takhle vylepšit nějakou. Tak. Jdeme ještě útočit! No, tam má to v kasách, to ne. To taky ne. Tam předtím, jak se dal střílet, tak já jsem to stříhnul. Asi další 3. vesnice už byla, na kterou jsem útočil, jak jste viděli. Nebo 4. Takže opravdu jenom někdy o štěstí. Jak se trefíte. No tak hledáme. Tohle je moc silná vesnice a malý výdělek, takže se nevyplatí ztratit těch pár těch. Taky ne. Málo mají docela teďka. No na to nějakou smůlu, nebo ty vesnice nějaký mají štíty a podobně. Nevím, no. Hledáme dál. Na něco najdeme. Budu ještě mít asi 1 sérii z Minecraftu. Ale to se ještě uvidí, možná jenom. Přemýšlím, jestli mám asi budu natáčet i kliž, jo? To má málo, tohle vesnice zase. A nevypadala špatně, ale měla málo. Kdyby měla třeba 200 000, tak na ní jdu. 100 000, no. Uvidíme, jestli něco najdeme, ale helejte. Zajímavá vesnice. Klidně mi napište, jestli si myslíte nějaký rady, jestli pro ně máte. Protože já v tomhle fakt jako ještě nejsem pořádně zvyklý, naučený ty dobré věci dělat. Na útoky nějaký lepší, nějaký dobrý rady bych bral. Ale tohle mi přijde docela dobrý. Takhle se docela vyděláváte, ale nemoc to, ty hvězdy, ale ty peníze a elixíry. A to je to dobrý. I ty dark docela občas jdou. Mě napadlo, že jsem mohl dát tak někomu challenge. No, snad se mi něco vyrobí z tam té army. Tak musíme schválně napíšeme, jestli někoho dám. No na tohle army není zase tak slabá, jak jsem zkoušel na členech z mýho týmu občas. Já vám potom ukážu ještě můj klán. No, my tady máme většinou členy, aby byly aktivní, čistí. Jinak když jsou neaktivní, tak je prostě vyhodíme z toho klanu. Nejsem zakladatel tohle klanu, ale já jsem si usadil dobrý, mi přijde. Nezakládal jsem ho já, no. Ale to vám nevadí, doufám. Mám nějakou na to smůlu dneska, tyjo. Nevíte proč? Počkejte chvíli, teď mi to trvalo chvíli díl. Ale našel jsem takovou docela
dobrou vesnici, kterou okrademe samozřejmě. Tak jdeme na to. Barbaři, vlna, krásná arčerky. Dáme tady na ně. No. Tak takhle je moje technika, jak já tady, jak si vydělávám. Když jsem si zkoušel dát sami z lodě, tak je to úplně napřed, protože pak na něj hodí jednou mortár. A je to po nich, prostě je to úplně na prd. Občas, samozřejmě. Koukám, že teď se mi nějak moc nedaří. Tak se dáme Kinga. Tak se dáme Kinga, aby jsme měli, teď mě rušil bratr, omlouvám se. Teď dáme Kinga, aby jsme měli aspoň těch 50 hvězd, no, aby jsme měli aspoň jednotu, aby se mi zvýšily zase trofeje. On je ten King docela silný už. On dává právě docela damage a má i život, no. Krát je pomalej trošku. To doufám, že to přežije, no, mě se nechci dávat poušnej. Tak. 50%, no. Tak takhle, podívejte, 300, skoro 300 000, no. Tak takhle bych řekl, že se vydělává. A tady mi píše. Tak se podívám, jestli někdo tady dal video, můj bratr Vojta. Vodafone. No celé není, tak dáme. Domů. Dáme si tu druhou armii do Var. Se od pátýho town hallu. Tak to. Přijeme to docela dobrý dřív. To jste museli, měli každou záložku zvlášť. A ještě dřív, když jsem to hrál ještě na mém tabletu, tak jsme museli kliknout na ten baráček, kliknout na něj a museli to klikat do každého baráčku zvlášť, jo. To docela vymakali, no. Když jsem to hrál dřív ještě, to bylo tak blbě udělaný, no. Teď už je to takový dobrý. Ideální. Chytře je to udělaný. Podíváme, co máme za armádu. Počkáme se na jednoho dráčka, pak po něm půjdeme, nebo si počkáme těch 5 minut. Dám střih, počkám, až se oživí King. A dal nám, co nám dal? 3 bombery, 2 zloděje. No to je jedno. Tak já počkám, až se mi oživí King a pak na něj půjdeme. Takže za chvíli se uvidíme. 3, 2, 1, jdeme na to. A tak. Yeah. Jak to udělám? Teď dáme 3. Bum, bum, bum. Myslím, že stačí nám jenom 2. Takže dáme tak. Barbary 5. Pustíme tady ty wall breakery, jak jsme dostali. Boom. Oni jsou nějaký slabý. Jo, to je možný, on je vlastně nízký level. Tady pošleme na ně balóny a zrušíme. Hele, někdo se na to kouká. Teď mi říkala akorát, že je to stará vesnice, nebo co? Já budu prej útočit ještě jednou. To už mám skoro 15 minut. No. Ještě stihnu do tohohle videa. Tak nakonec bojovat za Var budeme až v příštím díle. Doufám, že se už na to těšíte. Já zatím mám dráčky jenom na prvním, protože už
se mi vylepší Rachel, dám je vylepšovat. Už na to těším. Budu mě na druhém levelu budou silnější. Return home. Ale ještě někdo tady něco psal. Já mám taky challenge, schválně. Uvidíme potom, jak dopadnu, jestli útočí. Já to jo. Toto je. Jo. Skoro úplně stejně, já tady je zhodne víc, nebo to. A nový věci. Mám dokonce 2 dráčky, tak je tady pošleme. Archerky, bum bum. Barbary. Wallbreakery. Udělám si mě srandu! Proč? Se netrefím, no. Tak to zničíme těma. Jak se jmenují ty poušny, lightning spellama. A uvidíme, jak to dopadne. Tak bych to máme vyhratý, jako jo. Vypadá to tak. Už je to jistý, ale uvidíme, co nám řekne čas ještě. Podle mě to i stihneme. Dráčci do toho. To je dobrá kombinace. 2 dráčci jdou s Kingem. No. Zajímavý. Co tady ještě bojuje? Balón, 2 balóny. Tak do toho. A to bude konec tohohle dílu. Ještě se podíváme, jak na nás otočil Vojta. Tak a tohle bude konec dílu, doufám, že se těšíte na další. Počkejte, ještě tu minutu vlastně si to zrychlím. V příštím díle budu bojovat ve VAR. Tyjo. Já jsem vám ještě slíbil ten klán, kdo tam všechno je. No, počkáme do dalšího dílu. Zatím se mějte a ahoj!